Fuj, jsem se vodí. No, 9. Ještě musíme domů, já nemám lístek. Jaký? Na Marodní. Jo, se stojíme. To bude třeba jízdit tomu doktorovi, jo? No, ty máš, když jdeš za kontrolu, ne? Máš ten žlutý. Jo. Ty žlutý kruhem. Tam máme tu sekanou. No. To máš ty? To třeba sníst. Já jsem si včera vzal kousek z toho kousku, co jsi měl ty. To je brát. No, ale je lepší je teplo. No. Když se hodí do mikrovlnky. No, nebo na palici, že jo? Jo. Lidi tam šíleně běhají úplně. Jak bylo v to, v pátek, v sobotu, jak byly ty mrazy šílení, tak furt někdo tam běhal šíleně, zastavit a nešlo. A jak to někomu děláme? Co? Máme pro Janu, nežíme? Máme pro Janu, vezmu to vrchem, vezmeme Janu. Jedeme ke mně. Jo, zase se jdeme k doktorovi. Já ne, tady, ona uklíží. Já vím. To je co? Ale musím se tam být.
tak dál. Takže nebude svítit. Ty mají rozhlednu zámenovat. Někomu můžou vadit ty názvy těch ulic, ty značky, že to bylo hejbaj. Jsou lidi blbí. Co tady je za úzel, nebo co, že tady je takových lidí? Hej, se něco dělá, nějaké. To se předělalo, jsem myslel, nebo se staví úplně jinak. Ale tady byl Inter. Kdysi dál. To je super v kombíku, pěkný. Co drahý? Je to na Chomutově. Čistý vzduch. Kusíči lepší. Tolik aut nejezdí. Jsou pěkně udělaný okály. V Kráfli to je mokál, vej. Cože? Mokál. Mokál? No, to jsou prostě montovaný blok domy, vej. Za komu jsou byly okály? No, to jsou okály. Prošlo jedny ty samé. Ale oni jsou furt, to jsou ty starý, co tady byly, že akorát jsou na plásy barvou, to je všechno. A jestli si pamatuješ, že u zastávky, já jsou taky okály a ty vypadají jináč. Takže zastávky, jo, tam to je. Taky roztrčený jsou, vevnitř. No, ten systém je furt stejný, že jo. Pamatuješ, že ještě byly povinné zástěrky? Musely být zástěrky povinně vzadu. Good job.
konci světa. Tady je to? Tady je jaký koneček? Co se tady Kálek, viď? Na Blatno, ne? No na Blatno, pak na Kálek. Já mám fakt neslyšel nikdy. Pamatuješ, jak my jsme jeli? Do března, pak jsme šlapali furt nahoru, jak ty už si nemohl, jak si nadával. Já už to nejedu! A já, to je konec. A jo, určitě. To byl konec, ale můj. No jo, ale pak budu dovolil fofor. No ale, už se ti kouřili brzdy. Jo. No ale my jsme přece jeli dost rychle. A ty dva? Nás předjížděli. Tam nějakou to čistí jen odpadních vod, nebo co to tam má? Máme se úplně. To bys nevím, co to v Kálku, nebo to jak jsou drahý baráky? Nebo tady v Blatně. No tak tady asi nebydlet. No tak když máš to... Jako takhle, kdybych třeba zpracoval z domova, že no, je spousta kancelářských pracovních pozic, že můžeš třeba 3 nebo 4 dny v týdnu prostě pracovat z domova. Jakoby. Takže pokud máš takovouhle práci, tak je to prostě, máš tady klid, jo, je tady krásně, často do toho, co ti schází. No to jako na druhou stranu, na to, na... co to tam je, a je společná, ten... No, když jedeš na Křímov a jedeš potom... No. Jasně, no. Výsluní. Výsluní. Tam je taky hezky. Ale horu jsem těl, že bys ty já na to úplně zapil. Má taková pěkná vesnice, osada a kdysi. Květnov, no. Do Květnova, co jedeš do Květnova? To, se podívám, ale čas. Ty, fakt oni tam jedou silnice. Já si nepamatuju takový, no. Jaká lepší plněčka. Ale úzká. No, úzký to je, ale tak nejde po cestě. Autobus, auto? Asi ne. No, musí se nehodnout. Má tady klid. Člověk má pocit, že je březený. My jsme byli 6. ledna státu v Simkově a normálně fakt bylo minus 7 a byly krtince všude. To jsou čerstvý krtince tady co? No, tady už není pěkná silnice, ale... PPL. No, to je výborný, že tady takhle nechá. To je pěkný. Ošetřený. No, to je kopeně zase. No, goro bílý pes. No. Musí půjde tam, ne? To je nějaký kostel. To
byl si někdo pěkně nasypat. Máš dáho na přední? No. S těžkým motorem vepředu. No, ale. To bude problém. Ještě, že nejde proti nám. No, nebude proti nám, tak to je menší problém. Ještě, že nám může. Ale kam? Ten nám neumře. No, má kam. Ale on ti ujíbal. Krás. Jeffrey. No? Jen to bys mi tady říkali. Tady už je hlavně. Co se tady vypadá? No? Kam hlavní? Do Chomutova. Na Jirkov. A to není dobrý v zimě. Tady ne, no. Ty mi dáváš zvukáš. Pro? Vidíš, že jsi nikde nejezdil po brdech a po dupově v zimě. Víš, právě jsme měli větší auta. Tady už jsou hezký lesy, tady ty. Nic zarostlýho, víte, jako od Chomutova, tam je to když už všechno zarostlý trávou. A víš, že ty smrky, ty, které byly napadeny, že se zregenerovaly? Tak? No. To je růst. Normálně tam jsou asi 4 nebo 5. A normálně zase to. Na těch koncích zůstalo to hličí, to nežrali. No a ten zase potom jako... No, jako celkově, ono spíš na těch krušných horách by stejně neměla být taková monokultura jakoby těch smrků, ale smíšený les. Ale ono taky nenapadalo všechny smrky. Máš různý odrůdy, víš? Jasně, no. Jenom tu jednu odrůdu. A lidi hned začali bláznit, hned začali kácet ty smrky a to. Udělali chybu. Baráky jsou žádná cenu. To jsou spíš taky chalupy. Mm-hmm. Jaký špatný jsem vyjezd?
v létě od jara. Že to. Velký krásný sudeto německý prostě jakoby baráky, ty kdyby se opravili. No, to se tady se vypadá někde nějakoby. Je komínko, to je všechno super. Je prostě... Ale... Není problém koupit to nemovitost, ale je problém financovat tu opravu. To je... Ale přijeli hranice do Německa a všechno. Silnice krásný, baráky krásný. Byli tady. Boleboře na svou se taky prodávají nějaké baránky, ale tady ty Boleboře jsou docela drahý. Zastávka tady je autobus. Na vysílače zpátky. Co? Na vysílače zpátky. Na vysílač. Ne, já nevím, jestli kam až jezdí vlastně, možná, že jezdí nahoru svatý Kateřiny. Nebo jestli jen do Svahový. Kateřina patří pod most. Tam jsou senky vzadu. Senky. Škoda je u nás srnek a ufon. Kolika jde stádu a tam je minimálně 50 kusů. Fakt? Některé ty beraní, či jsou černější, to se rostou. Tak jsou starší. Ty tam jsou úplně černé. Jsem tam nějaký bílej flek. Ale oni jsou plachy, oni utíkají. Plachy se jim přerozumává. No přijdeš tím jako na nějakou vzdálenost teďko, a oni tě pozorují. Čumí. Potom když už uznají, že jsi moc blízko, tak jdou. Jak se hneš ještě k ním, tak... A jak je vidět, nevím. Chomutov. A na kole vždycky. Jde, samozřejmě
bitky rodiče, jak mají chalupu, je to 166 km. Ty brdě. A vzdálenost to nebyla jako nejlepší volba, no, ale jako je to fakt pěkný klidek. Je to šikovný, je to malý, úzký. Je to tady oproti nám. To je pod k červenému zámku, ta ohrada, ta je fakt obrovská, takže se vím, že ta vede až jakoby nad to tu, až skoro k Boleboře. Já jsem zvědavý na tom všem od toho bytu. No, ale v půdě. Pokud by s tím byl nějaký problém, nás byl kontaktovat, to se doložíme, ale myslím, že mě s tím neměl by nějaký problém. Kolik je nějaký? Minutku máme čas, viď? No. Zajít sem nahoru. A jeď furt jako po tý hlavní. Já ti ukážu, kde je ten uniservis. Tam potom se dá rovně furt jet do Žižkovky, dolů a jsme u Segry. Já vím, no, tam zadem se dá, jsem tak jezitej. A teď tady jezdíme autobusem, víš? Tady od ty zastávky to opravovali až na konec Žižkovky. Tady odsaď. Tady ty přechody přidělávali. Bezpečnost. Čekaj na trolejbus. Uber. Tady by někde to mělo být. Uniservis. Někde v těch místech, jo? Jo. Dobrý. To já si potom najdu teda tu adresu a to. Já se můžu ještě podívat do toho. Na mapy. Na Google. Tam to zadáš a... To asi doprava, ne? Jo, dolů. Pozor! Tak kam? Doprava nebo dolů? Doprava, ne? Tak doprava. Tam se taky dá.
A potom sedeš, jedeš rovně a jsi spolu se. A je vlastně dole ten Bremen, ne? Jsme byli. Zpátek na Boleboř. Nemáš kruháček, jo? Co? To jsem... No. A jo? Musíš tam, tam rovně. Šel to na světě. Vidět se horší. Počkej věc. Znáky obětu. Elektroinstalační materiál. Kabely se tam nic. Jaký sklad? A já si se nechám taky dále. To je nějaká. Tady je ten cita. To se stal byl jednou, alebo nebyl. Že oni se budou dělat až do Května. Tady to. Škouka. Co chceš? No, tam na balkoně. Hnusný tady to, co? To auto? No tak jen ta barva, ne?